Tito muži se scházejí víkend co víkend, aby hráli vrchcáby o život a pohlédli do tváře smrti. Prostě jen tak. Jsou členy stále populárnější společnosti Klubu opravdu nebezpečných sportů. Přes týden je Howard Phelps počítačovým programátorem, jenže dnes se chystá přeskočit patrový autobus. Ovšem, nikoli na motocyklu. Spousta lidí nás má za blázen. Naprosto to chápu. Dobrý, já jsem, můžem. Smrt tyto ďábly jen provokuje k činům a každý člen hledá svoji cestu, jak s ní změřit síly. Zde se Derek Butcher pokouší slanit 90-metrový činžák. V kánoji. V této chvíli se kluci pokoušejí o nejambicioznější skupinový seskok všech dob. Podívejme se na ně, jak dopadnou. A tady se zakladatel klubu Rex Jessup pokouší o jedno z nejnebezpečnějších čísel dnešního dne.